Takže ahoj, já vás zdravím. Vítejte u našeho prvního vlogu. Dneska máme sobotu, 20. července. A my dneska jedeme na filmový festival. Tak jdeme se připravit. Tak ranní káves, ať to všechno běží. Takže jsem nachystaný, jdu pomalu na vlak. Jedu do Přeštic, kde nás nabere Mílova mamka a jedeme za Mílou do spáleného Poříčí. Tak už jsem v Přešticích, samozřejmě s menším zpožděním. České dráhy, času dost, ale jdu pomalu na parkoviště. Tak jsme na parkovišti. Tamhle zdolu můžeme vyrazit. Tak jsme dorazili na místo, teď si jdem pro kartičky VIP, no a budeme pokračovat dál. Takže jsme na místě, všechno si tady prohlídneme, bude to bomba. Páni a dámové, teda dámy a pánové, já vás zdravím na našem prvním, respektive nultém ročníku festivalu amatérského filmu FAF. Jsem rád, že jste dorazili a hnedka v úvodu bych chtěl zdůraznit to, kde se nacházíme. Nacházíme se v bývalém skladě jaderné munice a my tu dneska natáčíme, promítáme filmy. I tyto prostory se dají využívat úplně jinak. Ne k tomu, k čemu byly určené. A myslím si, že příští rok a další ročníky už budeme docela dost konkurenčně schopní Varovskému festivalu. Protože tohle je neobyčejný festival na neobyčejném místě a samozřejmě nejskvělejší festival. My tady s naším maskotem zahájíme festival FAF. A jako první uvidíme díl z komediálního seriálu skupiny Věťáci a je to série Spolubydlící. Kdo zavedl povinnou školní docházku? Marie Terezia. Ano, správně. A poslední otázka je takový chyták malý. Kolik let trvala takzvaně 30letá válka? To je Žižek. Nikolo, nenapovídej. Natálie se na to musí přijít sama. Nemá to smysl. To nemyslíš vážně, ne? Hele, promiň, neslouží to. Fakt se to. Čau. Co?
Teda ty jsi takovej hajzl. Ty mluvíš. Tak ty se chceš brát. Co se děje? Na co koukáš? Ty chceš taky dostat jedno? Ano, prosím. Dobrý den, o telefonu paní Koutná. Chci se zeptat, jestli mluvíte s panem Bačesem? Ano, ano, hovoříte. Super. Jen bych se chtěla zeptat, jestli vám došly ty peníze na ten účet. Peníze? Jaký peníze? No, ohledně toho dědictví, jak jsme spolu mluvili. Bože, pomož mi! Teď chtěl pozvat sem na červený koberec režiséra tohoto snímku Johnnyho Angela. Než mě pan Johnny Angel bude hovořit, jo. Já jsem zapomněl na jednu velmi zajímavost, jo. Je mezi náma muž, který udělal první filmový snímek v tomhle úžasném prostoru, jo. Byl to, ten film se jmenuje Alpha Code a ten režisér, producent, financiér a nesmírně zajímavý muž je mezi náma. Je už to 7 let, je to Milan Friedrich. Milane, srdečně tě vítám, úplně průkrtní, tak teďka už se nám slovo, pan Češ tě následuje teďka, jo. Děkuji. A jsme moc rádi, že jste tady s námi jste. Poprosím, vem místo. Raz dva. Tak, první otázka. Zvedli jsme pátý díl, říkám to správně, vašeho seriálu komediálního. No. Máte v plánu ještě natáčet další díly? Ne, to spolubydlící, to jsme ukončili posledním dílem, což je šestý díl. A už asi pokračovat nebude, protože chceme natočit celovečerní film. To byla druhá otázka, vlastně jestli máte v plánu něco dál natočit, prozradíš nám teda něco o tom celovečerním filmu? Můžeš prozradit, nebo je to? Líbí se mi filmy z 90. let, které byly natočeny pěkně, akční, takže jsme se rozhodli, že budeme točit teďko takovej thriller o bývalým takovým hajzlíkovi, který prosedí 20 let v kriminále. Pak se vrací, chce najít svou dceru a chce se všechno skončit, ale to pro něj těžké. Dobře. A moje další
další otázka je poslední, co má teda v plánu, ještě krom toho celovečerního filmu, jako chcete se tomu dál samozřejmě asi věnovat a rozrůstat se? Teďko máme jediný cíl, docílit nějak se jakoby na YouTube prosadit, ale nemusí to tak být, ale chceme natáčet dál, jakoby vtipný věci, my chceme jakoby, aby se lidi bavili, to je asi o co nám nejde. Tak jo, děkuju. Předám ti našeho skvělého Oscara. A tady je menší prezent od celého TAFu. Já moc děkuju vám, že jste nám umožnili tady být. Děkuju svýmu týmu, že co jste mě blázniví jako já. My se dobudeme na... Na třetím místě se tedy umístili, jako domácí, Minofilm. Takovouhle krásnou sošku jsme dostali. Já děkuji celému štábu na Minofilmu, děkuji taky vám všem, kteří jste hlasovali pro nás a já jsem rádi, že jsme vyhráli třetí místo. Díky. V druhém místě se umístili Svěťáci. Ty poprosím. Tak, já vám gratuluji, půjďte se za nová červený koberec. Předám to tobě jako režisérovi. Já vám chci všem poděkovat, že jste nám dali takhle krásný druhý místo. Jsme si to přáli, něco vyhrát. Jo, děkujeme a budeme se snažit na další rok, aby to bylo ještě lepší. Děkujeme. Tady se to nějak nainstaluju. Jo, tak jo. Super, paráda. Já jen uteču, já tím to nekazím. Super, děkuju. Děkuju. Já jsem si tam pořád, to je tak všechno, že to je prostě.